se Artur Brož, hraju za FK Pardubice ročník 2005. Ahoj, jsem Vojta Divišek a fotbal je můj život. Ahoj, jmenuji se Radek Čejka a hraju za klub FK Pardubice. Ahoj, jsem Lukáš, hrovař a bombím do prostřed. Ahoj, jsem Štěpán Dusil. Holky, přijďte se nás podívat. Jste připraveni, kluci? Ano, kapitáne! Já vás neslyším. Ano, kapitáne! Tak jdeme na to. Kouknout, jak odehrajeme tuto sezónu. FK Pardubice, ročník 2005.